Ano. There he goes. Looks like he's gone for good this time. No way to know if anyone else made it out alive. But this place is going to be swarming with Imperials soon enough. We better clear out of here. My sister, Gerda, runs the mill in Riverwood, just up the road. I'm sure she'd help you out. It's probably best if we split up. Jdem na to. Ožitá hudba. Antlet jsem hrál a můžu to zkusit znova. To je něco jako raz, že jo, akorát Lego verze nějaká, ne? Myslím, že to je. Ale nemám s tím vůbec žádný problém, klidně. A víš co, já teda na dvojku léčení, na trojku. To léčení, kámo, koukejte na to léčení. To je taková krása. Hoši, tohle je rok 2011. Přidej se k bouřivým hávům. To jsou vedlejší úkoly všechno. Tak, tady budou ty kameny, že jo. Budeme chodit s Relofem, on má docela nějaký zajímavý ty věci, jakoby, co nám může říkat. Takže ho necháme. Jo, tady budou ty šutry. Jo, a tady právě půjdeme potom. Že vidíte tu scenérii. Nádhera. Časem si na to zvykneš. Kámo, Skyrim, jsem zpátky! Yes! Potom, co jsem to dělal několikrát kreklí a všechno. Konečně. Ano! Tisíce hodin nahraných ve Skyrimu, kámo. Vždycky po škole. Tak, máme tady bojovníka, mága a zloděje. Mága dáme. Ono si to pak můžete změnit úplně v pohodě. Nikoho nesoudím. Hoši, koukejte na tu grafiku! To, a to jsou jenom vysoký detaily, to nejsou ani ultra detaily jako. 2011. Já se nedivím, že to byla v tu dobu nejlepší hra roku, kámo. Já tu hudbu musím dát víc na hlas, Hoši. Promiň. Promiňte. Ta hudba si to zaslouží. OK. Kujte na ty pstruhy, jak skáčou. To je co, kámo? To jsou skripty, ty vole, na 2011. Neskutečný. Neskutečný. Ta příroda a všechno. A, tady jsou vlci. Už se mi hodí zrovna. A další. Nadera, to se mi přesně hrálo do karet teď. A něco sníme, máme jídlo. Chleba. Když ono se to dá docela prodat, tak počkej. 15. Něco vyhodíme, co nemá takovou hodnotu. Ty boty nemají takovou hodnotu. Tak, liška. A tady byl ještě jeden vlk, ne, někde. Relofe, ty jsi utek! Ty vole! Čekej na mě! Nemáš být se mnou náhodou, Franto? Mrva je zdrá. Málo výdrže, jo jo jo. Čekej na mě, hej! Až doděláme tady ten úkol, tak já vám dám na výběr, co všechno můžeme dělat, jo? Protože je to velice podstatná věc začít tady právě
od tohohle města, já jsem zapomněl teď ten název, Vavařov, nebo Vavařov, nebo jak se to čte. Jo, tohle si všechno pamatuju, kámo. To jsou nostalgické věci. Gerda. Is it safe for you to be here? Gerda. We heard that Ulfric had been captured. Gerda, I'm fine. At least now I am. Are you hurt? What's happened? And who is this? One of your comrades? Not the comrade yet. Friend. I owe him my life. Is there somewhere we can talk? There's no telling when the news from Helgen will reach the Nigerians. Helgen? Has something happened? You're right. Follow me. Pod, come here a minute. I need your help with something. What is it, woman? Sven drunk on the job again? Pod, just come to this. Okay. Raylov, what are you doing here? Ha. I'll be right down. Oh, bodlák. Bodlák, nějaký houby. Bochomůrka červená. Nice. Ah, už jde prcek. Uncle Raylov, can I see your axe? How many heroes have you killed? Do you really know Ulfric Stormcloak? Hush, Frodnar. This is no time for your games. Go and watch the south road. Come find us if you see any Imperial soldiers coming. Zdravím Embrick, nevím co tady píšeš do chatu, ale my teď hrajeme Skyrim momentálně. Nějak díky, že jsi přišel. Moc. That's right. Don't worry, Uncle Raylov. I won't let those soldiers sneak up on you. Now, Raylov, what's going on? You two look pretty well done in. I can't remember when I last slept. Where to start? Well, the news you heard about Ulfric was true. The Imperials ambushed us outside Darkwater Crossing. Like they knew exactly where we'd be. That was... 2 days ago now. We stopped in Helgen this morning, and I thought it was all over. Had us lined up to the headsman's block and ready to start chopping. The cowards. They wouldn't dare give Ulfric a fair trial. Treason for fighting for your own people. All of Skyrim would have seen the truth then. But then, out of nowhere, a dragon attacked. You don't mean a real live... I can hardly believe it myself. And I was there. Okay. As strange as it sounds, we'd be dead if not for that dragon. In the confusion, we managed to slip away. Are we really the first to make it to Riverwood? Nobody else has come up the South Road today, as far as I know. Good. Maybe we can lay up for a while. I hate to put your family in danger, Gerda. But... Nonsense. You and your friend are welcome to stay here as long. Ta hudba. Slyšíte tu hudbu? Any friend of Raylov's is a friend of mine. Here's the key to the house. Stay as long as you like. If there is anything else you need, just let me know. Všechno si vezmu. Děkuji, to se hodí. Yes, yes, yes. Aha. All of us here. The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose. Riverwood is defenseless. We need to get word to Jarl Valgrif in Whiterun to send whatever troops he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt. Sister, I knew we could count on you. I ought to get back to work before I missed, but did anyone else escape? Did Ulfric? Don't worry. I'm sure he made it out. It'll take more than a dragon to stop Ulfric Stormcloak. I'll let them into the house and... You know, show them where everything is. Hmm. Help them drink up our mead, you mean. Good luck, brother. I'll see you later. Don't worry about me. I know how to lay low. No, půjdeme s nima. Každopádně, dámy a pánové, chci vám říct, teď máme několik možností, jo. Buď budeme pokračovat v hlavní dějové lince,
Co nám zapříčiní to, že se začnou spawnovat draci a začne tady být chaos a tak dále, že to prostě, že prostě budou lítat draci. Teď, když nepůjdeme dělat tu hlavní dělolinku a zaměříme se třeba na vlkodlaky, nebo na upíry, nebo na drakorozny, teda ještě ne, protože nemáme ten hlavní dělový úkol, ale co tam je ještě, zloději, temný bratrstvo tam je, prostě takovýhle věci, nebo ta College of Winterhome, což je vlastně pro ty mágy, tak se nám nebudou spamovat ty draci a aspoň budeme mít výhodu toho, že to, ale musíme se rozhodnout teď, takže teď my všichni, co jste tady, všichni, úplně všichni, co jste tady, a jste třeba i AFK, prostě jenom posloucháte ten stream, chci, abyste mi teď napsali do chatu, co chcete, jestli hlavní dějovou linku, protože ta hlavní dějová linka nám to neskutečně, ale neskutečně jakoby, když to řeknu, blbě převrátí, nebo prostě, no, rozhodí nám to, že se nemůžeme moc potom soustředit, takže chci, abyste mi to řekli rovnou. Kašta, ahoj, promiň, je to úplně mimo, ale koukal jsem, že děláš videa ohledně PC, mám problém. Jaký máš problém, Kašto? Jinak zdravím. Hlavní, Gemon píše, pište, všichni, co jste tady, teď to napište, já to potřebuji vědět. Protože ta hlavní dějová linka nám to hodně, hodně to. Zatím se s nima seznámí, ne? Jsi viděl dragon, ne? Řekl mi, co to bylo? As big as a house? Opravdu o tom nechci mít mnohem větší, tak velký jako hospoda. Well, I'll be. That would be a sight to see. Temný bratrstvo? Not that I actually want to see one, understand. I hope that dragon stays far away from here. To jsme trošku daleko, ale jako, že na to jsem kouzelník. Tak, ještě se s tím promluvím. I've got enough to worry about, taking care of my family. Okay. I don't concern myself with such matters. Good luck. Until next time. Okay, takže my tady nemáme tetrabejt, ale můžu si něco vzít, když, nebo to budu... Já to můžu doma ukrást! No to tak to beru! Potka! Kaň stres? Já to vezmu všechno. Ty dívčí šaty zatím nepotřebuju. Já potřebuju prachy. Nemáte prachy nikde? Prašule. Yes, tohle je přesně to, co potřebuju. Olaf a Drak, to mi dej taky. Když hraju PUBG, z ničeho nic se mi vypne PC a nejde nahodit, dokud nevypojím zdroj a zase zapojím. Poslal bych ti video třeba na Instagram, jestli bych mohl. Můžeš mi to poslat. Klidně. A nemusíš jenom na Instagram. Stačí i YouTube a dá to neveřejný. Může se stát, že zdroj třeba odchází. A nebo máš slabý. Taky možný. Ten zdroj tam máš původní? Nebo si nějak upgradeoval předtím PC nebo něco? Já nevím, co jsem teď sebral. Já jsem vstoupil mimo teď, ale... Odhodím tady to, to má malou cenu. No každopádně, takže jdeme na to teda. Hlavní dělovou linku dáme asi. OK. Mi přijde jaký nejrozumnější. Ještě půjdeme teda do obchodu. Tam bude, tam je taky hlavně úkol. Jakoby. Já si myslím, že ti od Kaštany odchází zdroj. Buď ti odchází, nebo je slabý. Well, what are you going to do then, huh? Let's hear it. We are done talking about this. Oh, a customer. Sorry you had to hear that. Potka. I don't know what. Stalo se něco? Yeah, we did have a bit of a break. We still have plenty to sell. Robbers were only after one. Ale napiš mi všechny komponenty, co tam máš. Solid gold in the shape of a dragon's claw. Můžu ti získat ten spár zpátky? I've got some coin coming in from my last shipment. It's yours if you bring my claw back. Tak a teď potřebuju prodat... Tak, prodáme ty věci, co máme. Takže, císařský meč určitě potřebovat nebudem. Dlouhý luk si necháme, díky jsou nám k ničemu. Válečná sekera, meč, palcát. Tak, teď, tuhle tu zbroj prodáme. Budeme si muset hlídat i jeho zlato.
Tak, tohle. Tohle. Prsten si necháme. Tak, lektvary si taky necháme. Prodáme všechno jídlo, to nepotřebujeme vůbec. Tak, tyhle ty písemnosti a toto si necháme. A teď, co od tebe budu potřebovat? Jo, tady už jsou rovnou i ty věci na to stavění. Máš tady někde... Nemá. Duvá kůže, jasnořivost a vyvolání zombí, zuřivost. Tyhle, to je strašně drahý, kámo. No tak víte co, budeme šetřit prachy. Tak já kouknu a napíšu ti to na Instagram. Dobře, já, jak říkám, já nejsem na Instagramu moc aktivní, ale kvůli tobě to udělám. A 13 000 a hraješ PUBG, to budeš tam mít tak 1060 možná, no. Nevím, uvidíme, ono se mi to napiš, fotka. Tak jdeme na tu hlavní dělovou linku, dámy a pánové. Což je zlatý pár, spár a předvěst bouře, takže jdeme na tu bouři. Hoši, koukejte na to. Ta hudba. Dámy a pánové, já jsem z té hry furt unešený i po tolika letech. Taková scenérie. Potká Kaštor. A díky za odběr, děkuju. Chápu, jako nikdo nemá silný počítač, úplně v pohodě. Každý nemá peníze na to, aby si mohl koupit nějaký silný PC, že jo? Tak, tady je jeden ten. Tak. Ještě jeden tam je? Ne. Císařský, parchanti. Zabijeme je a osvobodíme toho vojáka. Děkuji, Kašto, děkuji. Jdeme! Tak pojďte! Nebudu zabiju! Já ho chtěl osvobodit, no tak furt lepší než být vězněn, jo. Já vás zabiju! Pana! Dead! Hop! Vedle! Tak pojď! Já si nechám načíst manu. Tady! Klut! Jo, ty na mě budeš střílet! No. Kde seš, ty žalude? Tak pojď. Kde seš? On je pode mnou. O, má ty dobrý šípy. Ha! A teď já! Tak pojď! On uhořil. Budu zabíjet ty císařský parchanty. Oh yeah, louče, dej mi to. Tak, co budeme potřebovat dál? Luk. Okradem je. Všechny okradem. Mají hodně věcí. Všechno to prodáme. Sorry brácho, je mi tě líto, že jsem tě neoživil, ale budeš nahatej. Tak jdeme dál, hoši. Doufám, že nemáme tady nějakou tu, ale my nejsme ještě v žádném městě. By the way, tady je takovej menší spoiler ode mě. Tady v té oblasti někde nad, někde nad tím mlýnem, tak je tady někde poklad. Tady někde by měl být poklad, ale nechci spoilerovat ještě. Takže pokud uvidíte někdy nějaký obrázek, co dostanete a bude tam mlýn, tak je to někde tady je ten poklad. Ale nevím, teď ho nebudu brát, protože to by bylo nefér docela. Až tak to mám nahraný, Yoshi. Tady tam úplně všechno. Tak, každopádně, vezmu si tady ty věci. Jo, tady bude taky úkol, kámo.
Tady vlastně za to temný bratrstvo úkol. Tady bude velice dobrý úkol za temný bratrstvo, doufám, že se k tomu někdy dostanem. Pokud vás to bude bavit samozřejmě tady ta série a celkově ty streamy. Koukejte na to. Zase to úplně hotovej. A tamhle obr. Jo, tady jsou vlastně ty obři debilní. Co to bylo? Viděli jste to? Já už vím, kdo jste. Už vím, kdo jste, hoši. Zabijete ho? Já vím, kdo jste. Well, that's taken care of. No thanks to you. Jo, já ti to pak přijmu. Zdál jsem, že bys jí potřeboval. But a true warrior would have relished the opportunity to take on a giant. That's why I'm here with my shield brothers. An outsider, eh? Dámy a pánové, menší spoiler. Tohle jsou vlkodlaci, ale nechci to spoilerovat. Co se bude dít dál? Pokud byste chtěli, můžeme se vydat i k ním. Not for me to say. You'll have to talk to Kodlak Whitemane up in Yorvaskar. The old man's got a good sense for people. He can look in your eyes and tell your worth. If you go to him, good luck. Good luck, have fun. Sheepy. Já jsem takový, že se mi nechce bez toho pokladu, ale nechám to. Jdeme hlavní dějovou linku. No, jak se máte, guys? Jak zvládáte školu nebo práci? Nebo celkově život? Všechno v pořádku? Neděje se nic. Jste spokojený se Skyrimem, jak to zatím hraju? Nebo bych mohl být mý nenápadnější a dělat jako, že to neznám? Tady vždycky bývaly kočky, ale ono asi jak je tma, tak už tady nejsou. Hoši, teď nám to začnou ty draci. Já vás upozorňuji dopředu, teď to pereme bomby, tyhle. Tahle dějová linka je strašně dobrá. A na začátek je fakt nejlepší na to jít rovnou tu dějovou linku, že se to aspoň naučíte hrát. Takže zdar, nazdarl, bazarl. Potřebuješ klíč. A kde je nějaká stráž? Tady vždycky byla stráž, no tak počkáme chvilku. Sklizník. Bude tady? Tolik hodin? Ty mám normálně výpověď, nebo co? Hoši, chtěli byste čekat 11 hodin na jednom místě. A už je tady. Riverwood's in danger too. You better go on in. You'll find the Jarl in Dragon's Reach at the top of the hill. Jdem tam, Franto. Žádný stres. Už mi to otevři. Jo, chtěl bych říct předem, že tady jsme na neutrální půdě, de facto ve Skyrimu, že tady nejsou ani císařský, ani bouřivý hávy. Kruh. Jo. Pamatuju si. We'll pay whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial soldiers. I just can't fill an order that size on my own. Why don't you swallow that stubborn pride of yours and ask Yorland Greymane for help? I'd sooner bend my knee to Ulfric's Stormcloak. Besides, Greymane would never make steel for the Legion. Have it your way. I'll take the job, but don't expect a miracle. Okay. Tak, dámy a pánové, vítejte v Bílém průsmyku, jedno z hlavních měst a ve středu ve Skyrimu. De facto tady budeme často. Tady budeme furt. Tady ten strom si pamatuju. A tady toho si taky velice dobře pamatuju. Vezmu si to rovnou, jo? Because the so-called emperor is a coward. That's right, I said coward. Oh yes, he agreed to banish the worship of Talos at the tip of an Aldmeri sword. They called it the White Gold Concordat. Well,
I call it blasphemy. A true son of the Empire would never have turned his back on our greatest hero. Not at any price. Well, let me tell you something, friend. Cyrodiil is a long way from here. And in Skyrim, we will never forsake mighty Talos. Let them come. I have no fear, for Talos is my ally, and I am... Hello, my friend. In... No, tohle to přeskočíme, dámy a pánové, protože tohle já už znám. Talos je, Talos, nebo jak se jmenuje, tak je, jo, Talos, tak je zakázaný ve Skyrimu, aby ho uctívali de facto. Nebudu Fortnite, hraju teď Skyrim. Ne, to nebude procesorem, to je prostě to, že zdroj ti nestíhá napájet, podle mě ti zdroj prostě nestíhá napájet zbylý komponenty a už ho nespouštěj radši, protože se může stát, že ti to může vypálit celý počítač. Nejlepší možná věc je to, že ti odejde zdroj, nejhorší možná věc je to, že čip z grafické karty, procesor nebo takhle se ti může vypálit a to je mnohem dražší než celkovej. Celkový ten počítač. OK. Nesu zprávy z Elgenu. Pan Jarl! Tady už jsem dělal milionkrát. Ireleth was right. What do you say now, Proventus? Shall we continue to trust in the strength of our walls against the dragon? My lord, you should send troops to Riverwood at once. It's in the most immediate danger. The dragon is lurking in the mountains. That is a provocation. He'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him. We should not. I'll not stand idly by while the dragon burns my hold and slaughters my people. Správně. Send a detachment to Riverwood at once. Yes, my young. If you'll excuse me, I'll return to my duties. That would be best. Well done. You sought me out. Here, take this as a small token of my esteem. Ocelová zbroj. There is another thing you could do for me. Suitable for someone of your particular talents? Come. Let's go find Faringar, my court wizard. He's been looking into a matter related to these dragons and... Yes! OK. Jdeme za ním. Dostali jsme ocelovou výzbroj, což je nám hlucá k ničemu, když jsme kouzelník. Jako, co si budem. Ale to nevadí. To prodáme, všechno prodáme. O, někdo mluví, nějaký dítě. Nazdar, čaruděj ze země Os. Faringar, I think I found someone who can help you with your dragon project. Go ahead and fill him in with all the details. So the Jarl thinks you can be of use to me. Oh yes, he must be referring to my research into the dragons. Yes, I could use someone to fetch something for me. Okay. Well, when I say fetch, I really mean delve into a dangerous ruin in search of an ancient stone tablet that may or may not actually be there. Dobrá, kam to mám přinést? No need for tedious hows and whys. I like that. Já už teda vím, co mám dělat, ale já to nechám kvůli vám, abyste si užili a mohli číst jakoby ten text. Okay. Go to Bleak Falls Barrow. Find this tablet. No doubt interred in the main chamber, and bring it to me. Simplicity itself. Aha. Built by the ancient Nords. Perhaps. Dobře, tohleto, vždycky, pokud chcete, tak tohleto už si stopněte, protože jakoby de facto tady už se toho já moc nedozvím, protože vím, co mám dělat. Kamená tabulka. Must preserve some professional secrets, mustn't. I have my sources. Dobře.
Dračí válka. Hele, tohle to si necháme na příště. Můžu tady něco enchantnout? Očarování. Jo, to si můžu dělat ty věci vlastně, co mám teď, na to kašlu. Můžu u tebe prodat nějaký věci na prodej, hele. Oblečení. Prodám ti tohle. A písemnosti ne. Tak jdeme na to, dámy a pánové. Jdeme na náš první velký quest. Vám, že ho zvládnem. Jsem to na to zvědavej. A máme vlastně dva teď, jo? My jsme dostali ten dráb, že jo, a ten. Každopádně, jo. My musíme jít sem a to se teleportnu do Bavařova, to bude mnohem rychlejší. Tak a jsme tady. Tak, každopádně máme jít do těch mohyly temných vod, která je vlastně tamhle, ale tady je jedna cesta, kudy se tam dá dostat. Ono by to teoreticky šlo i tudy, ale... Já to vezmu tudmo, protože tam mě budou čekat vlci, to já si pamatuju a za ty jsou docela dobrý ty kůžičky. Já si pak samozřejmě chci udělat ty kovářství, to nejlíp, jak se XP, je dělat kovářství, dámy a pánové, to dělejte. Pak si musím vzít i krumpáč a všechno, abych mohl těžit tady ty rudy. Ona je tady ta ruda. Je tady někde krumpáč? Prosím, já ty potřebuji vytěžit. Že za ty rudy právě můžete pak vypálit železný ingot, nebo takhle, vezmeme i sekeru. Železný ingot nebo to, a ono se to fakt vyplatí, dámy a pánové. Fakt jako hodně se to vyplatí dělat. Tady je pak úkol, kde tady u toho kováře, kde právě my si můžeme udělat i tu věc. Ale tady asi krumpáč nebude. Někde se povalovat, co? Tady nic není. To necháme to zatím bejt. Čau děti. Já se vás pak můžu vlastně i to ochočit. To ochočit, tyhle, co jsem to řekl. Ne, ochočovat se nikdo nebude. Prodal jsem to nebo ne? No to víš, že jsem to neprodal. Vezmeme si lehký věci, aby jsme běhali rychlejš. Aby se nám tolik ta stamina nevypotřebovala. Půjdeme ještě zatím tím, prodáme mu ty věci. A doufám, že tam bude mít krumpáč, jako to by mi docela pomohlo. Vem si hrát na Minecraft. Líbí se vám to zatím, hoši? Děkuju. Děkuji. Tak. Tohle. My máme už ten nějaký náhrdelník, ten si musíme vzít. Tohle to dáme pryč. Kašleme na to, prodáme to. Troje šaty. Vidíte, vylepšilo se nám i to. Ale já bych teď potřeboval koupit něco. Ukáži ti cestu k aktuálnímu úkolu. A vyvolání zombí. Jako, asi to vykoupíme celý. To vykoupím celý a... A teď mu prodám ty zbylý věci, co mám u sebe. Tak tvary, přísady, oblečení, zbraně, hele. Potřebujem. Tak. Tak, všechno se to naučíme. Tady je nejlepší ze začátku si právě koupit všechny ty vyvolání zombí. Omrzliny a proměny, iluze. Tak a jdeme na to. To jsou základní spely, které bychom de facto měli mít, že jo. Víte, že běháme i rychlejš a budeme muset jít jenom na to oblečení, na to lehký. Jdeme na to, guys. Vítejte ve světě Skyrimu. Winterham, Riverwood. Tak, jdeme tudy. A jdeme za hlavní dějovou linkou do té mohyly temných vod. Tak, já si tady dám plameny, jiskření.
Omrzliny, léčení, 5. Takže omrzliny a plameny dáme dohromady. Tak tady máme toho vlka, tak pojď. Dobrá kombinace, led a oheň. Led ho zpomaluje a oheň ho spaluje, tak jako, OK. Nedává moc smysl, ale nevadí. Tak. No, každopádně guys, přemýšlel jsem, že bychom mohli jet teď Skyrim a pak bych zase třeba mohl zapnout Rust na Twitch dropy, co říkáte? Docela bych si to zahrál, jako. Vůbec by mi to nevadilo. Normální survival. A tady jsou ty banditi. Tak už. Tady jsem je vždycky zabíjel lukem na dálku, ale teď jsem magič, jo. Tak jsem v ukrytu. Tak pojďte. Nazdar! Tak kde máme lukostřelce? Vedle? Manu, potřebuji rychlejší načítání many. Já jsem měl tady někde ten... Co to je za amulet? 10 bodů výdrže. Ty vole, ubírá docela dost, ale. Tak dobrý, tebe jsme zabili. Nahoře by měl být jeden boss. Máme level up. Tak, do čeho to dáme? Takže mana. Ne, mana. Tak, a ničení. Polovinu many. Spíš jenom Skyrim. OK. Mohli bysme. No problémo. Ah! Víte, že mi to neubírá tolik many? Že jak jsem si dal právě to novicovský to, takže to úplně jako super. Ale já nebudu to brát, já budu brát jenom peníze teď. Zase nechci si zbytečně za to. Tady je ten boss. Že jo. Kde je ten boss? Kde je ten boss? What? Tady měl být ještě boss? Chci dobře vzpomínám. Nebo jestli to byl tady to, co jsem viděl, a to nebyl boss. Tak nahoře je truhla. Tak, zlato a stříbrný prsten. Samozřejmě ty stříbrný prsteny a jiný jako itemy můžeme pak enchantovat, což je velice uchvatná věc, já vám to pak všechno ukážu. Tak. Ty vole, v tomhle bych chtěl být jako no. Taková zima. Vítejte v mohyle temných vod. By the way, já to spoilernu, ale časem budeme moc ovládat i počasí. Když to řeknu blbě. A uvidíte kdy jako. A je to i v hlavní dějový lince. Tak, že páni, máme tady nějakého prvního enemy. Tak. Ještě za mnou jeden. Šíp, zlato. O, ty vole! Ty jsi nějaký mimo, ne? Trošku, chlape. Tak. Máš ušový boty. A ty moje, kolik mají? Ty vole, 7 a... OK. Mám jich trošku hodně. Měl bych jich pak vyhodit. Hej, au. Krása, upálili jsme ho. Tak. Tak, to si nechám a jdeme dovnitř. Jdeme dovnitř, guys. Mohyla temných vod. Už jsme vevnitř. Tak, tady budeme muset vybrat ty kolčováky. Kolčovák.
Korčovák, Korčovák. Dva goldy? Tak pojď! Ženská, jak se ti to líbí? Tohle to jsou efekty, kámo, to se mi strašně líbí, jo. Oh, ale ready to penetration. Tak, tady by měla být... tady je, počkej, tady je sekerka, ale tady je kolčovák, vezmeme ocas. A tady je truhla, jo, jo, jo. Co to je? Novic, to by se měli dát. Na druhou stranu. Tak, nice, na first try. 48 goldů. To je nice. Tak, runa. To je prázdná, prázdná. Kámo, tady ty všechny jsem kdysi prošel, úplně všechny takovýhle ty mohyly. Tady právě pak budeme sbírat velice zajímavý spely, což nechci spoilerovat, ale budeme sbírat všechny. I když to nebude souviset ani s hlavní linkou. Samaner. Sanec. Oh, ty vole, ten je těžkej. Dobrý, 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 ale je to pepega. Tak, už se těším na ty lepší spely, až budeme mít. Tohleto část si pamatuju. Tohleto část si pamatuju. Takže, tady je hádanka, jo. Takže, musíme to poskládat tak, ale já nejdřív se na to vykašlu a sezbírám, co je tady nahoře. Takže elixír. Všechno. Takže, my potřebujeme hada, hada a velrybu. Takže, had. Had. Velryba. Yes. Těžká hádanka, takových bude víc potom časem. Takže nic, truhla, všechno vezmeme, číst zloděje, vezmeme kapsářství, nám to zvýší. Tak, tady už nic není, tady by měly být dole zvířátka. Ah, teď jsem nikdy nesnášel. To je úplně OP, jak svin tady ty spely. Kolčovák, vybereme kolčováky, tady je svitek, ohnivý koule. Jdeme dál, tady bude ten boss. To je tady ten pepegáč, hoši, to je tady ten pepegáč. A kostlivec, zase bohatý, jo jo jo. Tak. Tady by měl být boss. Už je tady. A ne. Jseš ledovej pavouk, takže... A musím na tebe použít oheň, sorry jako kámo. Pojď! Kámo, jestli má někdo arachnofobii, tak teď se musel posrat. S prominutím. Vak. Zal. Zal. Vax pavučin. Nice, tohle to máme, vysklá mrtvola. Tohle to máme, nazdar. Okay. Kde máš ten zlatý spár? Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there. Sweet breath of arcade, thank you. Nico? It's coming loose. I can feel it. You fool. Why should I share the treasure with anyone? No, necháme ho bejt, protože já vím, co se s ním stejnak stane, on daleko nedojde. Takže ho necháme v iluzích, že to přežije a tady zatím si vyberu looty. Každý by na ty looty tady zapomněl, ale tady jsou taky hezký looty a já mám rád looty. Nazdar!
A sakra, už jsou tady. Draugr. Jest, jest, a pak tady budou ještě silnější Draugrové. Kostní moučka. Tak, dáme takovou deratizaci menší. Tak, tady by měly být ještě jiný těla Draugrů, který se dají vybrat. Je prázdnej. Už má zbroj, si stržte někam. Kostlivec, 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 zlatý spár, Armenův deník. Přečteme si ten deník. Třesou se mi prsty, konečně držím v rukou zlatý spár a s ním i moc dávných nordských hrdinů. Ten hlupák rukám blabla neměl ani ponětí, že jeho oblíbená ozdoba v obchodě ve skutečnosti klíč k molině temných vod. Jediné, co ještě musím udělat, je dostat se do síně příběhů a otevřít ty dveře. V pověsti se říká, že aby Nordové odradili nehodné, vymysleli zkoušku, které je podroben každý, kdo vejde. Ale také, že máš-li zlatý spár, leží ti řešení na dlani. OK. Tak tady je past, jinak by the way, takže to budeme muset obejít. A tady bude další Draugr. Ten už je silnej, ten už jako musím ho zabít. No, jo, ten umí právě tady ty spely už, no, takže si musím dát pozor. Teď to bude těžší a těžší, hoši. Tak, každopádně. A pnem. Zlatý ten, tohle to máme. Tady dole nás čeká ještě další pepegáči. Haló. Jsem tady. Jeden Draugr. Asi už o mě víte, co? Tak zbavíme se o jednoho po druhým. A co vám je? Vy vůbec za mě nejdete. Vy jste nějaký divný. A toto mám docela na těžké obtížnosti. Jsem vždycky byl zvyklý hrát na novice, to mi dával na pár hitů. Mě to strašně bavilo. Tak, každopádně, tady vybereme tohleto, tohleto je hotové. Oh, sekerky, nice. Tak, všechno máme vybraný, já jsem takový loot master. Prachy, prachy, kde jsou prachy, tam jsem já. Tady je truhla, to jsem úplně zapomněl, tyjo. Učedník, ajajajajaj. Tak tady to bude velice těžko. To bude druhá strana. Tak. Oh, nice. OK, tak to šlo lehčí, než jsem si myslel. Exa 500. Kolik to má vatů? Tak dáme si nějaký životy. A budeme používat furt to ničení, takže... Oboručí se sesílání kouzel. Yes, to potřebujeme, přesně tohle to potřebujeme. Kouzla ničení se slaná oběma rukama najednou mají silnější účinky. To je vlastně, že teď jsme to dělali takhle každý zvlášť a teď to budeme dělat takhle. To jsou de facto, teď je to silnější, že jo? Tak tady budeme muset projít. První rypec. No tak to proběhlo rychle, kámo, to si děláš prdel. To bude stačit a pokud byste chtěli znova, tak to dáme. Každopádně, dámy a pánové, automatické ukládání, a co ještě uložím, tak. Teď musíme nějak takticky léčení. Já právě nevím, kolik tam mám místa, abych to mohl. Kámo, to je strašně těžký, ještě jsem s tou uložil, ty vole. Na tuhle obtížnost je to těžký, kámo. Co to vždycky proběhl úplně. Zkusíme to prostě proběhnout. A jsem dead. Přemýšlej. Dá se to nějak zastavit? Tamhle se to dá zastavit. Počkej, něco mě napadá, půjde to? Že to vystřelím, dělá to něco. Ne, vedle. Ne, ani do toho. OK.
okay, tak tady to jinak teda nepůjde, tak počkej. Nic to nedělá, prostě to musím proběhnout. Okay, let's go. Kamo, když byli za zdí už! Když už byli za zdí de facto, kamo, tady chcípl úplně tisíckrát teď. Oni byli za zdí, kámo, jak je to možný prostě? A dost! Oni jsou ve zdi a i tak mě zabíjej, to nějak zabukovaný nebo něco. Co mi nezdá. Že jsem v prdeli. Musím to nějak vymyslet, počkej, tady něco musí být. Určitě, bez tak. Yes! Yes! Give it to me, baby! Aha! Easy, brácho. Na poprvní pokus. Nazdár! Kamo, ten zvuk? Slyšíte to? Ouda na radost. Tak, každopádně. Oh, počkej. Je ti teplo, děvče? Je ti teplo, krasavice? Ty jsi pepeka. A ještě druhej. Mába! On je asi mával nebo co? On se chtěl přátelit, ale bohužel. Mozek je silnější než... než srdce, nebo já nevím. To je jedno. Kašlem na to. Nebudu se k tomu vyjadřovat. Božeši, co byste chtěli, aby pak bylo po Skyrimu? Napište mi to do chatu. Všichni, co jste tady, napište, co byste chtěli jako další hru. Jestli chcete ten Rust, ty dropy. Tak se na mě rozeběhne. Tak. Šperháček a já si dám novou úroveň. Dali jsme to do zdraví, že jo? A zesílání obouručních kouzel. Yes, yes, yes. CS:GO 2? Minecraft nebo Fortnite? Oh, nice. Tady to potřebuju. Tak kde to jsme teď? Tady to už si moc nepamatuju teda, abych byl... Jo, tam bude ten Draugr dole. Jo. Roblox. To už se dlouho nebylo. Už odstranili ty bugy vůbec CS:GO 2, co tam byly? Ty kulky a tak dále. Yes, tohle je mnohem lepší, hoši, tohle je mnohem lepší. Ale já si to budu ukládat. Protože tohleto prostě musíme ukládat. Ují, tady je poklad totiž, tak. Proto sem jdu, kostlivec. Bohatý kostlivec zase. No vidíš, hele, to půjde. Ne, špatně. Nice. Lovecký luk si tady nechte, zase bohatý kostlivec. Tam se nedá jít. Ne, tam se nedá jít, tam mají pošéfený. Bylo? Roblox ne, prosím. Welcome to the game. To by nebylo špatný, welcome to the game, ale to jsem ještě nedohrál, ani nevím, jak to mám dohrát. To by bylo zase na 1000 let. Můžu si muset, já jsem koukal na ten tutoriál, jak to dohrát a je to těžký, kámo, pro mě to je hodně těžký. Již tady je ten blbec. Kde je? Tady je ten Draugr, co už hřve na vás. Hospoda! Znáte to někdo? Help me bro, I'm stuck. Tak co uděláš? Co uděláš? Ah, už ne! Bohužel, i takovýhle bugy po takovýhle hře tady furt jsou. Tak, tady zase učedník, neboli mučedník.
Kamo, na poprvní pokus. Easy. Granát. Mráz. Všechno. Zdravím, kdy bude 4 story. Chtěli byste 4 story? Klidně můžem. Jak říkám, je to jenom na vás. Potom. Four story, ježiš, už zase tohle. Kamo, tohle je normálně výsměch. Vole, tady zdechnu. Mám na těžkou obtížnost. Oh, ich bin hier. Tady ten lukostřelec, ne? Hello? No pojď dolů. No pojď. To je blbec, on do toho ještě vleze. A tam na lukostřelec. Vedle. Kamo, ty jsi slepej nebo co? Haló, já jsem tady. Jak jde prostě, ty vole, jak se jde po těch schůdkách. Yes, yes, yes. Tak. Tady mám taky dělat NPCčko tady. Tak, tady už nic není. Já bych chtěl vyzkoušet ten úkol jasnoření, jak to vypadá. Žádný aktivní úkol nemáš? Co? What? Musela, mám tady aktivní úkol. Ale ukazuje to, ukazuje to. Což je velice nice, protože u některých questů já jsem třeba nevěděl, kam mám mít a použil jsem to právě. A pak jsem věděl. Oh yeah. Oh, a už jsme tady, dámy a pánové. Tady, dámy a pánové, když jsem to hrál poprvé, tak tady jsem měl na týden vystaráno, protože jsem vůbec nevěděl, co mám dělat. Až mi nakonec došlo, že tady jak máte ty symboly, tak vy když si dáte ten spár, takhle ukážete, tak vy ty symboly máte tady, na tom spáru. Já to nevěděl, já jsem si to nikdy nevšiml. Za první jsem to měl na špatný grafice v té době, takže to pořádně nešlo ani vidět. A až potom mě napadlo to najít na internetu. Takže, soba, drak a medvěd. Takže... Takže soba, drak, medvěd. Easy jako špízy. Moudrá to soba, ano, ano. Krása. Jak to zajíždí, ne? Domyslný mechanismus. A jsme tady! Tady nás čeká první hospoda. Jestli znáte někdo to video vůbec, to si puste. Hospoda, mrdala, po pivku hovado, venku chcá, pera. Slyšíte? Slyšíte? To je ono! Yes. Všechno to vezmem. Ještě dřív, než se probudí tady ta papěga, co je tady vevnitř. A jdem na to! Yes! Slovo moci, neutuchající síla. Tak, vylez. Boss fight! Ty bude draujský pán, jo? Jo, on má už ten dřev právě. Já nevím, kolik mi ubere na tuhle obtížnost. Do prdele. Jako... Tak, já jsem si potřeboval ulevit, tak... Já jsem si úplně vytol. Já jsem úplně ošálil, ty vole. Capek vůbec nevěděl, která bije. Kámo, na takovouhle obtížnost mi to přijde docela easy, až na ty pasti, jako no, ale to musíme řešit. Tak a teď jdeme pěkně, jo jo jo. Máme splněný první úkol. Krása. Ta hudba.
ta hudba a ta scenérie a všechno tomu dává neskutečný říz. Tady ukradneme úplně všechno, tak se může hodit. Vstoupit do Skyrimu. Tohle znám, ale nebudu spoilerovat. Tak, my každopádně jdeme do Bavařova. Kam dáme úkol. Zlatý spár, vrátíme mu to, nám dá prachy. Budeme muset počkat, ale. Budeme muset počkat. Takže takhle. Tak, a už by měl mít otevřeno, myslím. Nazdar! There it is. Strange. It seems je to tvoje, kámo. Funny thing, huh? I'm gonna put this back where it belongs. I'll never forget this. You've done a great thing for me and my sister. Nice. Tak, 400 jen tak pro nás a teď si nakoupím tady něco, jo. Medvědí kožešina, sklo. Jiný je, že tady nemá žádný šperháky, tyjo. Přidá 20 bodů zdraví. A nějaký zbraně. Ty nemáš toho nic moc, co? Tohle už mám všechno. No tak já ti prodám ty věci. Tohle si nechám, tohle ti prodám. Prodám. Zbraně. Prodám. Tohle si nechám na enchantování. Prodám. A různé. Ametyst. Prodám. Tohle si nechám. Uhlí ti prodám. Lepku ti prodám. Stříbrný ingot si nechám. Jídlo prodám. Jídlo nepotřebuji. To jsou taky prachy aspoň. Tak a zbytek papa. Yeah guys, ty vole, fakt mě to, jako baví mě to ta hra, fakt mě to baví, ty vole. A já si tady půjdu udělat ty kůže. Takže. Vyrobit. Tak, teď si z toho vyrobíme takový jednoduchý blbůstky, což je kožené a nátepníky. Tak, trošku se nám vylepšilo kovářství, teď to půjdeme prodat. Takhle se dělá kovářství ve Skyrimu. Samozřejmě vy si můžete vzít u něj úkol, ale nevím no. Tak. Můžeme tady dělat i vedlejší mise, ale to bychom asi nechali na příště, dámy a pánové, to mi přijde docela teď. OK. Hodnej pes! No to je teda hodnej. Tak to bylo trošku jiný, no, nebudu kecat. Tak, kde máte ten enchantovaný tu blbost? Tady nic není, že jo? Škoda. To bude mít von v tom, v té dračí síni. Tak. Jdeme teda do té dračí síně. Tak co, jak se vám zatím líbí Skyrim, hošíci? A pak by se mohli zkusit ty dropy, jako. Jako já chci, aby se to využili co nejvíc. Tak. Hello! The Dragonstone of Bleak Falls Barrow. Seems you are a cut above the usual brute the Jarl sends my way. To jsou zvuky. That is where your job ends and mine begins. The work of the mind. Sadly undervalued in Skyrim. My associate here will be pleased to see your handiwork. She discovered its location by means she has so far declined to share with you.
information was correct after all. And we have our friend here to thank for recovering it for us. You went into Bleak Falls Barrow and got that? Nice work. Just send me a copy. Tak, uděláme si ten enchant. Naučit se. Tak, to nám trošku vylepší. Co se děje? Barangar, you need to come at once. A dragon's been sighted nearby. You should come too. Okay. How exciting. Where was it seen? What was it doing? I'd take this a bit more seriously if I were you. If a dragon decides to attack Whiterun, I don't know if you can stop it. Let's go. OK, draka. Dámy a pánové, je tady první drak určitě. No, zabijeme draka, dámy a pánové, já bych to viděl, že bychom mohli zkusit ten naraz. Ještě máme spoustu času, když tak pak si můžeme ještě zahrát. OK. Brigands, I can handle. But this talk of dragons? Jdi pryč. Zajímá tohle. I never ran so fast in my life. I thought it would come after me for sure. Good work, son. We'll take it from here. Head down to the barracks for some food and rest. You've earned it. Irileth, you'd better gather some guardsmen and get down there. I've already ordered my men to muster near the main gate. Good. Don't fail me. There's no time to stand on ceremony, my friend. I need your help again. I want you to go with Irileth and help her fight this dragon. You survived Helgen, so you have more experience with dragons than anyone else here. But I haven't forgotten the service you did for me in retrieving the dragon stone for Faringar. Mm-hmm. As a token of my esteem, I have instructed Avanichi that you are now permitted to purchase property in the city. And please, accept this gift from my personal armory. Nice. I would very much like to see this dragon. No, I can't afford to risk both of you. I need you here working on ways to defend the city against these dragons. I'll see you at the watchtower. Jdem na to, dámy a pánové, jdeme si zabít našeho prvního draka. Yes, yes, yes. Jdem na to. Ah, konečně, hoši, konečně. Good luck. Good luck. Skočíme do vody. Juhu! Boom. Tak, vezmeme si Talosovo to. I know your family's honor is important to you, but we can't afford it. Jdeme. Jo, my nemáme žádnou staminu vůbec. Podíváme se, jestli nemáme nějaký stávající účinky. Špatný. Ne, nemáme nic, nice, nevadí. To je dobře. Nechci. Tak. Hodina. Here's the situation. A dragon is attacking the Western Watchtower. A dragon? Now we're in for it. You heard right. I said a dragon. I don't much care where it came from or who sent it. What I do know is that it's made the mistake of attacking Whiterun. But Housecarl, how can we fight a dragon? That's a fair question. None of us have ever seen a dragon before, or expected to face one in battle. But we are honor-bound to fight it, even if we fail. This dragon is threatening our homes, our families. Could you call yourself lords if you patron of the great clan Battleborn? Are you going to let me face this thing alone? Name, I'm sure you. We're so dead. But it's more than our honor. I work with my mother. Ty mám už teď všichni do prdele! Seen in Skyrim since the last age. Já chci slyšet ten proslov. Jdem na to. Jdem na toho draka! Yes, tady to jsem měl taky tady tu blade. To je z diader. Jdem na to. Vezmeme to rovnou tudy. A jdeme na toho dráčka. Nebudeme na ně ani čekat. Že...
bych tady čekal 30 let. Ty vole, ale to bude těžký si bojovat se spilama, ty vole, na to jde obtížnost. Tady budu potřebovat asi možná luk, hoši. Já nemám totiž žádný ohnivý spell, který by střílel do vzduchu, ty vole. To bude problém. Vidíte, jak to tady napad už? Tady dáme tady hodinu. No signs of any dragon right now, but it sure looks like he's been here. I know it looks bad, but we've got to figure out what happened, and if that dragon is still skulking around somewhere. Spread out and look for survivors. We need to know what we're doing. Okay, hele, tady budu potřebovat asi luk, protože já nemám luk, kámo. Tak to bude problém. Já nemám luk. Já nemám luk, guys, a to bude veliký problém. Tyba, jak to udělat? Já budu muset nahoru do té věže. Abych se k němu nějak dostal. Strážní věž. Get under cover. The dragon, it's still... No, get back. It's still here somewhere. Get breath, save us. Here he comes again. Here he comes. Find cover. Už jde! Tak pojď! Dvám už zaubírám! Zaubírám mu něco, Milmir! Ne! Dobrý. On je na zemi. On je na zemi! Kde? Teď zase vzletěl. Mirmiln, nebo jak se to čte? Zdechneš již brzy. O, tak pojď! Ty vole, on ubírá, fuck. Ty ubíráš, kámo! Ty vole, za tuhle obtížnost je to docela těžký, jako co si budem. Dva, ta mana se mi taky nenačítá rychle, zrovna. O, nice! Máme luk! Tak. Sice blbě máme luk, ale můžeme něco dělat. Tohle ten šíp ubírá víc, tak pojď, kde seš? Dostal jsi? Teď půjde na zem. Životy! Pojď. Jídlo. Nordská medovina. Lektvary. Yes! Poslední rána je naše. Dovakin ne! Ale jo! Všechno si vezmu. A už to přichází, dámy a pánové. Je to tady! Krása. Řev. Yes! Yes, je to tady, dámy a pánové. Máme řev. Zetkem. I can't believe it. You are dragonborn. In the very oldest tales, back from when there were still dragons in Skyrim. The Dragonborn would slay dragons and steal their power. That's what you did, isn't it? Absorb the dragon's power. Yes, I think I am. You can shout now. That can only mean one thing. You must be Dragonborn.
What are you talking about? That's right. Boosh! My grandfather used to tell stories about the Dragonborn. Those born with the dragon blood in them. Like old Tiber Septim himself. I've never heard of Tiber Septim killing any dragons. There weren't any dragons then, idiot. They're just coming out now for the first time in forever. But the old tales tell of the Dragonborn who can kill dragons and steal their power. You must be one. What do you say, Irileth? Being awfully quiet. Come on, Irileth. Tell us. Do you believe in this Dragonborn business? Some of you would be better off keeping quiet than flapping your gums on matters you don't know anything about. Here's a dead dragon, and that's something I definitely understand. Now we know we can kill them. But I don't need some mythical dragonborn. Someone who can put down a dragon is more than enough for me. You wouldn't understand, Housecarl. You ain't at all. I've been all across Tamriel. I've seen plenty of things just as outlandish as this. I'd advise you all to trust in the strength of your sword arm over tales and legends. That was shouting. What you just did must be. You really are Dragonborn, then. Okay. To je nice. Každopádně se naportíme do bílého průsmyku a jdeme odevzdat ten úkol. No, hošíci, já bych řekl, že by to pro dnešek ze Skyrimu mohlo být docela dost. Co hledáš? It's none of your if that doesn't interest you. We're looking for a fugitive who comes. We're looking for a fugitive who comes. Dovahkiin. Už mě volaj, ale budu spoilerovat. Dovahkiin. To jsem já. To jsem já, Franto. Yes, yes, yes. Jsem Dovahkiin, ale to nebudu spoilerovat. Drakorozený. Tak, každopádně, dámy a pánové, já to odevzdám, ten úkol. Necháme ho vysvětlit, co to, a v příštím díle, nebo v příštím tom bychom se mohli podívat dál, teda. Good. You're finally here. The Jarl's been waiting for you. Okay. You heard. So what happened at the watchtower? Was the dragon there? I knew I could count on Irileth. Must be more to it than that. Dragonborn. What do you know about the Dragonborn? Když jsem umíral, přišla na mě jakási moc. So it's true. The Greybeards really were summoning you. Greybeards? The masters of the Way of the Voice. They live in seclusion, high on the slopes of the Throat of the World. The Dragonborn is said to be uniquely gifted in the voice, the ability to focus your vital essence into a thoom or shout. If you really are Dragonborn, they can teach you how to use your gift. The Greybeards. Didn't you hear the thundering sound as you returned to Whiterun? That was the voice of the Greybeards, summoning you to High Hrothgar. Okay. This hasn't happened in centuries, at least. Not since Tiber Septim himself was summoned when he was still Talos of Atmora. Rangar, calm yourself. What does any of this Nord nonsense have to do with our friend here? Capable as he may be, I don't see any signs of him being this, what, Dragonborn. Nord nonsense? Why, you puffed up ignorant. These are our sacred traditions that go back to the founding of the First Empire. Rangar, don't be so hard on Avani. I meant no disrespect, of course. It's just that, what do these Greybeards want with him? That's the Greybeards' business, not ours. Whatever happened when you killed that dragon, it revealed something in you, and the Greybeards heard it. If they think you're Dragonborn, who are we to argue? You'd better get up to High Hrothgar immediately. There is no refusing the summons of the Greybeards. It's a tremendous honor. I envy you, you know. To climb.
7000 schodů. I made the pilgrimage once. Did you know that? High Hrothgar is a very peaceful place. Very disconnected from the troubles of this world. I wonder that the Greybeards even notice what's going on down here. They haven't seemed to care before. No matter. Go to High Hrothgar. Learn what the Greybeards can teach you. You've done a great service for me and my city, Dragonborn. By my right as Jarl, I name you Thane of Whiterun. Sekera Billy Prusmy. It's in my power to grant. I assign you Lydia. Lidie, yeah, máme Lidie. Jsem disku už jsem hrál. Ale moc lidí to nebavilo tady. Což je škoda, by the way, jsem disku jsem taky hrával. We are honored to have you as Thane of our city, Dragonborn. Back to business, Proventus. We still have a city to defend. Yes, my lord. Krása. May the god. Wolf in the very oldest tales. Tak, každopádně, dámy a pánové, v příštím dílu, neboli v příštím streamu, popřípadě, pokud to budete samozřejmě chtít, já to dám zase do hlasování, pokud byste chtěli pokračovat v této dílové lince. Každopádně, vyšlo najevo, že jsme drakorozený, což samozřejmě, pokud už jste hráli Skyrim, tak to samozřejmě víte. A příště si to necháme, co se bude dát díl dál, protože už to streamuju docela dlouho. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I